Ale bylo z toho páté místo, jak ten závod vypadal z vašeho pohledu? Tak já si myslím, že jsem byla méně nervózní než včera v finále. Ale doufala jsem v trochu lepší čas, no, abych pravdu řekla, ale pátý místo je super, takže jsem spokojená docela. Vy jste trošku tajně doufala v medaili, co chybělo k tomu, abyste sáhla až na ten cenný kov? Já nevím. Nevím, co se děje. V tréninku mi to plave dobře, takže nevím, kde je chyba. Ten bazén vám vyhovuje, nebo jsou tam s ním nějaké problémy? No, já si myslím, že všechno bylo v pohodě. Čeká vás ještě 50, s čím půjdete do té 50? Přece je to sprinterská trať a vy jste spíš sprinterka. Jo, tak 50 se docela těším. A uvidíme, jako na co to bude stačit. Budu ráda za finále.